Už od jak živa vedla hlavní trasa mezi Zbraslaví a Smíchovem v ose dnešní Strakonické ulice z roku 1973. Právo na výběr mýtného a zároveň povinnost tuto cestu udržovat měli po dlouhou dobu rybáři a převozníci z oblasti Lahovic. Toto místo totiž nese potenciál nejen pro silniční, ale také vodní dopravu. Nacházíme se téměř u soutoku Berounky a Vltavy na jihu Prahy. My se zaměříme na tu silniční část. Nástupiště ve směru z města je zřízeno u díry v protihlukové zdi, která slouží zejména jako vjezd do Lahovic pro auta s chuchelské radiály. Ta zeď potom odděluje ulici Lahovská, vedoucí rovnoběžně s dálnicí a zajišťující přístup k většině lahovských domů. Vtip je v tom, že skutečně k většině, kromě krátkého rozvětvení a jedné kolmé ulice, není v Lahovicích žádná další obydlená oblast. Což neberte špatně, to není kritika. Naopak je až zvláštní, že u tak velké dálnice ještě domy existují. A kdyby jen jedné dálnice, do těchto ještě v roce 2005, relativně, alespoň z některých stran klidnějších míst, byla zasazena obrovská křižovatka mezi Chuchelskou radiálou a Pražským okruhem. Tato mimoúrovňová křižovatka zabírá dokonce víc prostoru než obydlené území Lahovic. Je tvořena hlavně širokým objezdem sbírajícím auta ze všech směrů a několika dalšími přejezdy, aby si měli auta co užít. A naštěstí ani tentokrát se na chodce a cyklisty nezapomnělo. Tedy zastávka v opačném směru neleží na hlavním tahu, ale na jednom z nájezdů na něj. Dostaneme se k ní podchodem a potom po chodníku pod zase jiným nájezdem na hlavní silnici. Stejně jako první nástupiště je i toto vybudováno pořádně se záměrem chránit chodce před rychle jedoucími auty. Kromě rozumné nástupní hrany a vykostkovaného pruhu pro autobusy, zde tak vyniká hlavně fyzické oddělení zastávky od ostatní silnice úzkým obrubníkem. Doplním zajímavost, že díky tomu, že je zastávka pro tento směr mimo hlavní silnici, na ní zastavuje menší množství linek než na té druhé. Ale ještě nekončíme. Za hlavní zážitek pro chodce a cyklisty nástupiště určitě nepovažuji. Jeden z mostů Pražského okruhu, to jest ta dálnice, která se zde křižuje s Chuchelskou radiálou, přejíždí Vltavu. A tu pod ním přejíždí i takzvaná Lahovická cyklolávka. Tato modrá kovová konstrukce z velké části visí na tom silničním mostu a její využití je tak jistě odlišný zážitek od obyčejné lávky. Asi je jasné, kam zhodnocením mířím. Extrémní množství aut ani nízké využití zastávky cestujícími mi rozhodně nebrání. Lahovice doporučit na 88%.